Nazdar nerdi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lej a dneska se koukneme na druhý díl zprávy pro Adolfa. Manga od Osamu Tezuky, Tlustej špalek a dokončení příběhu, který se odehrává v Japonsku v kulisách druhé světové války. Z jedničky jsem byl poměrně nadšený, hodně se mi to líbilo, trošku jsem kritizoval, že to bylo místy hodně rozvleklý, že se tam pořád točila dějová zápletka kolem ukradených dokumentů. A dvojka, ta už skoro žádný jako problémy nemá a tady už to všechno jede tak, jak má. Příběh nám pokračuje, že jo, hrdinům se dostali do rukou právě ony dokumenty, které by dokázaly zvrátit průběh druhé světové, které odhalují nějaké jako ošklivé tajemství o Hitlerovi. Jenže je problém, jako hrdina má dokumenty, ale celý Japonsko mají pod palcem fašouni a jsou tam nácci a sakra, jak je dostanem k někomu, kdo by je mohl použít. Takže tohle se tu hodně řeší. Ale hlavně v čem ten komiks jako je úžasný, tak je to příběhová linie těch dvou Adolfů, kteří byli v prvním díle kamarádi z dětství, že jeho syn židovského pekaře a syn německého diplomata, který vyrůstají, jejich cesty se rozdělily. Syn židovského pekaře je pořád v Japonsku, stává se členem místní domobrany, zatímco syn německého velvyslance odjel do Německa a začal studovat na nácka. Už na konci prvního dílu jsme viděli, jak se jeho povaha dost změnila, jak ho ta ideologie vlastně semlela. Stala se z něho prostě regulární svině. Jo, je to velmi tragický hrdina. Takhle nějak měl vypadat přechod Anakina na temnou stranu síly, protože je to jako uvěřitelný to, co se tady děje. Vám jeho v určitých scénách, až líto, v jiných scénách byste ho zase prostě profackovali, protože se chová jako debil a Tezukovi tohle skvěle vychází. Ty postavy jsou hybnou silou tohohle příběhu, to, že tam je druhá světová válka, hele, koho to zajímá, jak to dopadne s Adolfem a jeho maminkou a židovskou emigrantkou. A prostě díky tomu, že ta manga je dlouhá, že má prostě stovky stránek a že už jste si přečetli ten první díl, který byl možná tak rozvleklej, tak k těm postavám máte nějaký vztah. Jo, a sebevedlejší postava, když umře nebo se jí něco stane, tak vy s ní cítíte, vám je to líto. A tohle je prostě mistrovsky odvyprávěný. Já jsem se do toho začetl a byť je to prostě strašně tlustý, tak jsem to za nějaký dva večery přelouskal, protože jsem nemohl přestat, protože to je napínavý a protože vás prostě zajímá, kam až ty postavy jsou schopný zajít. Nechci asi víc spoilovat, je to skvělý, pokud vás prostě baví váleční příběhy, tak běžte do toho. Je to mnohem syrovější než jednička, že jo, taky už nám vypukla druhá světová válka, zatímco v prvním dílu se nám spíš ta společnost tak trošku jako fašizovala a byly tam ty náznaky toho nacionalismu japonského, tak tady, že jo, už to jede naplno, už je tu velká xenofobie, pak nám ten příběh nám spíš jako přeskakuje válku, hodně se nám finál odehrává až v roce 45. Tak tady už vidíte, jak je Japonsko bombardovaný, jak ty postavy musí bojovat o holý přežití. Je to skvělý, Tezuka válí. Je úplný paradox, jak je ta kresba taková miloučka, ty postavy připomínají Disneyho, tak tady najednou dělají fakt hnusné věci, které v Disneyovkách nenajdete. Jsou tady občas takový ty jeho přehrávající prvky, který hraničí až s groteskou, ale jich tu málo. Prostě Tezuka ví, že vypráví silný příběh a zbytečně by to tímhletím podrážel. Na to, že to je desítky let starý, tak to připomíná moderní komiks, který by klidně mohl být dneska. A nemám tomu co vytknout. Jo. Další komiks, který byste měli mít určitě doma. A jak jsem u té jedničky, jak se mi jednička líbila, protože jsem si říkal, jak to dopadne, jestli to fakt zakončí skvěle, tak zakončil dvojka je mnohem lepší. Takže druhá zpráva pro Adolfa, za mě je určitě komiks, který byste měli mít doma, i pokud manze úplně neholdujete, ty dvě knížky za to stojí. Fakt jako závěr roku 2019 je na komiksy hodně silnej. Co teďka jako dočítám resty, tak je tu jedna skvělá věc za druhou a Adolf patří mezi ně. Snad bude i další Tezuka, snad bude podobně dobrý. Já se budu těšit zase příště a komiksu zdar.